Ahoj, dnes se podíváme na batoh Konzul od firmy Pentagon Tactical. Batoh Konzul má objem 27 litrů, hmotnost je necelých 1,5 kg a vyroben je z kombinace materiálů, přičemž výrobce zmiňuje 500 denier kordura nylon a balistický nylon. Pouze usuzuji, že se jedná o tuto černou látku s výraznější texturou. Ale krom těchto dvou materiálů zde máme ještě syntetickou koženku, která se nachází na několika místech batohu. Tak, tolik na úvod a teď se podíváme na záda, jako vždy. Musím ještě zmínit teda, že batoh je v tuto chvíli narvaný na maximum. Osobně bych ho asi tak necpal, pokud bych ho používal. Takže, ramenní popruhy jsou opravdu bohatě polstrované, což se mi líbí. Jsou pouze lehce anatomicky zakřivené. Máme zde takovýto průřez na obou stranách, který je možné použít, jako jsem to použil já, na provlečení třeba píšťalky. Dala by se sem uchytit i nějaká malá svítilna a tak podobně. Máme zde hrudní popruh, který není odpružený, ale je výškově nastavitelný, a to tím, že jej můžeme vyvléknout z tohoto prostředního okénka a prostrčit okénkem jiným. Tato část je pouze háček, takže se zachytí a jen tak nevypadne. Aby háček nevyklouzl samovolně ven do této strany a pak se nevytáhl nebo nevyvlékl úplně, tak na vnitřní straně jsou tato okénka podšitá opět koženkou, aby zde bylo větší tření. Tak. Máme zde bedený popruh, který je jednoduchý, nepolstrovaný, spínaný fastexovou přeskou. A pokud byste bederák nechtěli používat, tak můžete použít tyto plastové karabiny, které jsou zajištěné těmito kovovými brankami a jednoduše bederák vycvaknout z poutka, kterým je karabina provlečená. Záda jsou prakticky po celé ploše polstrovaná relativně silnou, ale měkkou 3D síťovinou a máme zde dva tyto popruhy. Pokud byste, předpokládám, chtěli tento batoh nasadit na madlo od cestovního kufru. Zde máme širší popruh a zde máme užší popruh. Zároveň zde také jedno poutko. Úplně nevím, čemu je to dobré, možná na přicvaknutí nějaké jmenovky. Nikdy jsem nikam neletěl letadlem, ale možná, že sem by se dalo cvaknout nějaká identifikace. Tak, záda nejsou nijak vystužená, batoh nemá kostru, ale protože zde poměrně dost vrstev látky, tak dobře drží tvar sám o sobě. Po stranách máme vždy po jedné kapse, která je v horní části elastická, takže když je prázdná, tak přiléhá poměrně na plocho k batohu. Jednu kapsu jsem využil pro vložení lože Companion od Mori a na druhé straně mám věc, která asi více odpovídá určení tohoto batohu, což je můj osobní deštník. Máme zde jednu odsazenou přední kapsičku, do které jsem umístil jednak svůj chytrý telefon a dále svůj osobní veskrze civilní diář. Kapsa je hluboká po tento šéf. Zde máme dva popruhy se třemi okénky, takže i se můžete něco provléknout třeba přes kroužek na klíče nebo karabinku. První komora batohu je uzavíraná stejně jako i ty další dvoucestným zipem. A jak vidíte, tak batoh je vystužený, takže když to takto otevřu, tak se úplně hnedka nevyklopí. V přední komoře na volno pouze uložené zdravotnické vybavení v podobě tlakového obvazu, turniketového škrtidla a velké lékárničky.
Je možné samozřejmě takto víko odklopit, ale má tendenci se to vracet zpátky, protože, jak už jsem zmiňoval, celý batoh je vystužený. Je zde poměrně sofistikovaný organizér, na mě snad až moc. Nebyl jsem schopen ho zcela využít, ale na této straně máme dvě uší přihrádky. V jedné mám svítilnu od firmy Speras na vypalování sítnic a vaření vody. Dále moje powerbanka. Zde máme větší přihrádku, která je však ještě rozdělená na půl, takže tyto přihrádky jsou menší než tyto, což asi vidíte. Tři pruženková poutka pro psací potřeby. Zde máme popruh takto rozepínací pro klíče. Měl jsem tam schovaný také oxidační ohříváček. A za tímto zipem mám ještě moje bezdrátová sluchátka. Na straně víka je kapsička uzavíraná dvoucestným zipem. V horní části se síťovinou, nevím přesně proč. A tam jsem umístil svoji peněženku. Nic dalšího už se tady nenachází. Prostřední komora taktéž uzavíraná dvoucestným zipem a tentokrát už je možné ji lépe odklopit, ale zastaví nás tyto bočnice. Zase jen tak na volno, 8-hodinová potravinová dávka a maskované pončo, protože mi došly věci, které by byly relevantní pro tento typ batohu. Tak, uvnitř, a úplně nevím, jak to půjde ukázat, snad to uvidíte. Tak, zde máme síťovanou přihrádku a stejné síťované přihrádky jsou i tady po stranách. Ty boční jsem nevyužil, dali by se použít pro nějaké petláhve, ale určitě není nic většího než půl litru. Za touto přihrádkou se nachází zadní stěna, která je celá pošitá flaušem. Takže se můžete připlácnout nějaké kompatibilní sumky nebo pouzdra. A rozhodně neříkám, že bych to doporučoval nebo že bych to sám použil, ale teoreticky můžete za tou síťkou schovat i třeba krátkou palnou zbraň v kompatibilním pouzdře. Tolik strana blíže k zádům a na straně víka máme dvě síťované ploché přihrádky. Jedna je ze síťoviny. Už mi došly věci, takže už tam nic není, bohužel. Dostáváme se ke komoře určené pro elektroniku, která je nejblíže zádům. Máme zde zase dvoucestný zip. Tentokrát je možné ho i secvaknout a uzamknout pomocí malého vysacího zámku. A tento zip má lemovky pogumované, to znamená, tento zip je, dalo by se říct, nepromokavý. Nikdy to není 100%. Opět můžeme rozevřít skoro až ke dnu. A úplně se nám to nevyklopí, protože zde máme zase bočnice. Uvnitř máme takovýto pořadač, tvořený dvěma přihrádkami. Ta menší může pojmout elektroniku do uhlopříčky 13 palců. Zatímco ta větší klidně i 15,6. Je zde taková zajímavá vychytávka, kterou jsem ještě nikdy nepotkal. Máme zde takovéto táhlo s logem firmy Pentagon a když za něj zatáhneme, tak zjistíme, že je na pružence a je zde suchý zip. Takže pokud chcete, můžete si přenášené věci zajistit, byť oni vám stejně nevypadnou, protože zde je ten zip, ale máte možnost a pak, když je chcete vyndat nebo zandat, tak se to takto celé samo uklidí a nepřekáží vám ten popruh, když vkládáte nebo vyndáváte elektroniku. Jak říkám, není to úplně nutné, protože stejně tu máte ten dvoucestný zip, ale taková zajímavá vychytávka, že nad tím někdo přemýšlel. Tak, dno batohu je relativně rovné. Máme zde zase tu koženku a toto vystužení, takovéto nožičky, které nejsou tvrdé plastové, jsou měkké gumové.
No, co víc tomu říct. Tak, myslím, že jsem na nic nezapomněl, takže tohle byl městský batoh Konzul od firmy Pentagon Tactical. Díky za pozornost a někdy příště, ahoj.